A upřímně doufám, že se nahrává zvuk i mikrofon. Takže, jako blest z čistého nebe udeřila Bohemia Interactive, když na dev build vložili betu Dia. Neboli Zeus Real Time 3D Editor Mission Control System a tak dále, tak dále. A v tomto videu si ukážeme, jak to přesně funguje a co se tam zatím dá dělat a co na všechno chybí. Jelikož obojího je hodně. Takže já než teda Craig, který dá někam respawn point, jelikož on je teďkon Zeus. Mně se dala kamera někam naprdel, takže musíš počkat, až tam dojedu. Mapu si dej a klikni tam. Nefunguje. Tak já se vezmu, snad mě to dá jako auto riflemana. A dobrý tohle. To je. Ne, tam ne. Nevím, kde se tam dal respawn, jak tam je respawn. New insertion point available in your AO. Ano, tady Pyrgos, respawn. Task completed, player must fire machine gun, what? No a prakticky Zeus jako plná verze, plně funkční verze, vyjde v druhém čtvrtletí 2014. A když jsem sledoval ten livestream zahajovací, který tady dělali, tak hodně lidí na to má prostě to rozdílný ty, že jako na co jsem Bohemiac P DLCčka, když ještě samotná hra je rozbitá a tak dál, protože Zeus je technicky DLCčko, sice zadarmo, ano, Zeus je zadarmo. Miliony lidí se na to ptali, furt a furt dokola, je to zadarmo, je to, kolik to bude stát, i když to je všude napsaný aspoň čtyřikrát. Hej, no, podívej se na sebe. Watch fly. No, don't. Fail. A Zeus je prakticky jako všemocný a dává to hře úplně nový rozměr, pokud jste někdo hráli já nevím teď jak se to pletu, nevím jak se to jmenuje, furt to pletu, to Dungeon Master nebo Dungeon Keeper nebo něco. TB na to dělal několik videí, jmenovalo se to Am I Evil? Yes I Am. Možná to bylo to Am I Evil zrovna. Teď nevím, prostě že nějaký hráči hrajou prostě jako misi a tenhle ten Zeus jim buď to může pomáhat nebo hodně škodit. Normálně vy kolem hráčů jakoby There's a mine here. Fuck, se zadělek. Spotted a mine. To protilodní, vole. Bang. I see a mine. No a teď jsem zapomněl, co jsem to chtěl říct. No normálně, že kolem hráčů takový jakoby silový pole, ne, nebo silový pole, prostě taková zóna, ve který se teda nastavit buď to, že jenom do ní se můžou dávat věci, anebo všude kolem ní se můžou dávat věci, aby se ten systém nemohl zneužívat. Jak to, jakože se bude stejně zneužívat. Takže tady to funguje, že se dá prostě měnit věci pouze v oblasti kolem hráčů, zrovna to tady tak funguje. To je pořádná mina. Tak už je moc vysoko. Ještě že nám takhle svítí sluníčko, co? Že se nemůže nic strašného stát. No jo no, máš totální pravdu. To mě zasáhlo jako blest čistého nebe. No a teď, když dovolíš, tak se vyměníme.
Jako dolníliš to, jako od Windowsu? Tak zkus dát Ctrl Delete. Boj, buď so friendly a dej nám se municu. No, takže jdete v rozhraní Zeus, rozhraní Dia. Je to Zeus a v druhém pádě Dia, Dioda, blablabla. Král? Dioda. No, led Dioda. Oh, hej. Dit. Já jsem se mohl smazat. Já jsem akorát ukončil Armu 3, takže... Zjistili jsme. A tady myslím si, že se budeš mít zase připojit. A počkej, nějaký munici. Takže jak vidíte, tak Zeus je real-time 3D editor prostě scénářů a tak dále. Teď jsme si to zapnuli teda zkušební misi, která tady už přednastavená, kde jsou, myslím, že 12, je tu Blue 4 hráčů, 16, pak... 16, 16. A 16 Blue 4 hráčů, pak... pak Zeus, nebo Game Master, a pak ještě nějaký game moderátor, který defaultně může jenom editovat objekty, jako opravovat, dávat jiný skill a respawn možnosti, ale dá se nastavit, aby to mohl být i jako druhý Zeus. To je dost důležitý říct. Jinak Zeus může tady v tom prakticky dělat cokoliv a dokonce někdy i líp než normálním editoru, protože může třeba spawnovat lampy. Ué. O. Dobře, to jsem měl trochu přehnal. I see light! O, oh, halogenová, počka, halogenová. Halogenový koliminátor. To je dobrý tohle, to se mi líbí. Ne ten koliminátor, ale... No, právě jsem si myslel. Kde máš halogenku, já nic nevidím. Tam naproti, na tom. Jo, už ji vidím, husté. Tady svítí na vás. O, počka, stadium. To je ono, ne? A bož, ona jde jenom zapnutá, jak to? Já vidím, že jsou za... Jo, tamhle. Richard, možná bys mi dělal... Jen tak si mi načtel textury a Richard se asi lagnul. No ano. To vidět. Tady stepuješ. Kde padlo? Já nevím, mám black screen, akorát vidím tu dolní lištu. Jako dolní lištu? Jako od Windowsu? Jo. Tak zkus dát Ctrl Delete. Boj, buď so friendly a dej nám se municu. No, takže jdete v rozhraní Zeus, rozhraní Dia. Je to Zeus a v druhém pádě Dia, Dioda, blablabla. Král? Dioda. No, led Dioda. Oh, hej. Dit. Já jsem se mohl smazat. Já jsem akorát ukončil Armu 3, takže... Zjistili jsme. A tady myslím si, že se budeš mít zase připojit. Počkej, nějaký munici. Takže jak vidíte, tak Zeus je real-time 3D editor prostě scénářů a tak dále. Teď jsme si to zapnuli teda zkušební misi, která tady už přednastavená, kde jsou, myslím, že 12, je tu Blue 4 hráčů, 16, pak... 16, 16. Tak 16 Blue 4 hráčů, pak Zeus, nebo Game Master, a pak ještě nějaký game moderátor, který defaultně může jenom editovat objekty, jako opravovat, dávat jiný skill a respawn možnosti, ale dá se nastavit, aby to mohl být i jako druhý Zeus. To je dost důležitý říct. Jinak Zeus může tady v tom prakticky dělat cokoliv a dokonce někdy i líp než normálním editoru, protože může třeba spawnovat lampy. Ué. O. Dobře, to jsem měl trochu přehnal. I see light! O, oh, halogenová, počka, halogenová. Halogenový koliminátor. To je dobrý tohle, to se mi líbí. Ne ten koliminátor, ale... No, právě jsem si myslel. Kde máš halogenku, já nic nevidím.
Tam naproti na tom. Jo, už ji vidím, husté. Tady svítí na vás. O, počka, stadium. To je ono, ne? A bož, ona jde jenom zapnutá, jak to? Já vidím, že jsou za... Jo, tamhle. Richard, možná bys měl zpřívat. A to je to nejrychlejší, jak ti to jde, jo? No, to je tohle. A teď já, jo. Mám 7 raný DMR-ko. Blíží se k vám pěchota nepřátelská. Tak asi bychom neměli střílet. A vzít si termal. A abyste neřekli, že jsem takto, tak já vám tam hodím nějaký věci, za kterým asi můžete krejt, pokud to stihnu. Když jsi neníčil ten barák, tak by šel do něj. Ale ty můžeš bleskem sundat různý věci, ne? Sundy mi tady ten plot přede mnou. Okay. Já půjdu do baráku. Přede mnou tady, jo. Danke. Richard, jdi do toho vlevo, jo. Tak abyste neřekli, že jsem tak špatný, jak vám to označím farem. Jsme zjistili. Padaj přímo na ně, jsou 2 druhé. A hit? Já raky, já už se healuju. Máš granát? No, granáty mám to. Já mám ty mini granáty. Tak můžu spamnout prakticky všechny možné skupiny, vojáky, obrněný vozidla a tak dále. Můžu tady dělat neplechu. Ale nebo můžu posílat ty posily třeba, když spavnu náhodou třeba Blue for jednotky, jako třeba teďkon. Hej, Krigu, pojď na balkon. To byl dobrý nápad. Ještě budeme mít na balkon. Bobby, ještě nějaký sou, nazdar. Jo, no. Jsem nějaký sou, se ptám. Říkám, že jo. Richard tady veselý u okna. A už moc ne, už asi jenom... No, moc ne, no. Já tady tři bataliony. Já tady teď co udíkám se jim umor, teda má... Počkej, naházej nám sem ještě nějaký obporáky, jak se to nenudíme. Já mám nápad, počkej, spavni nám helikopteru, já vím, co budem dělat. Richard, máš rád snajperování? No, nejde. Že bychom si mohli zasnajperovat na letiště. Tak jo. Tak to chci udělat pozorovatele. Tak bacha, schovej se, tam ještě jeden je. Uf. To... Ej, stojí tam mezi helikopterou a máma 5 těch. Že? Že jich je tam 5 ještě. Jo, aha, ty jsou na druhé straně. Nechceš ty patrie dát rozkaz, ať se pohne? Jako nevím, na co ten debil střílí. Na vojáka, jenomže on ten kulomet nemůže dát moc nízko, no konečně. Halleluja, bratři a sestry. To byla ta patria. Mhm. Jsem dal mini? Ne, já jsem prostě zničil. Tady jsou jenom 3. Jaký může zničit? Normálně dám nulový život, že jo?
Jo, takhle. Můžeš nám se dát ještě nějakou basic ammo? Počkej. Jo, já si v ní můžu vzít munici přesto. Zeď. A jako nejde ani kam si dal tu helikoptéru. Já jsem mám tam move jet na tom, na... jak se tomu nadává. Chápu. Na baseballovém hřišti. Pořád čeká na tu munici. To byl ty, tu střelbu? Rušere. Tam 12. hodina. Ej ty vole, fakt že jo. Ty vole, schovej. Jak to bude chtít ty dveře? Já tady nevidím, protože jsi mi zmizel z toho, že jo, jakoby, takže nevím, kde přesně seš. Jo, už, už tě vidím. Jakou že chceš bednu? Basic ammo. Kolik jsi sundal? To je hezky prolít. Jdeme ještě nějaký? A ne. Děčky se mi nelíbí. A vlastně... To je to anti-air nebo anti-tank? Tak musíš nám se dát jinou bednu, já potřebuji nějakou, ve které jsou ty munice pro tady ten krám. Pro... Hitaka. A hodila by se flare. Ne, moje možnosti jsou omezené. Supply box. Tak ten už tam je, ne? Jo, jenže to už jsem to vyžral. Ono, jelikož to funguje jako DMRko, tak to tu munici žere docela rychle. Tanky. Ryšare, co si vezmeš ty? Co jde? Machine Gewehr, no jo. Jo. Kde ta čopa? Jo, ty si vlastně dával ten. Fuck. Si... Je tu trochu tma, ne? Což takhle, že bych sem dal nějaký... lampy. No, oh, danke. Ale tak trošku by se to hodili. Já jsem už všechno munici vyžral, tak jsem třeba, to vím si třeba tady bude ABR-ko určitě. No, není tady ABR-ko, ale je tady MXM. Takže, tady můžu dát, já nevím, třeba tady dám nějaký skupiny, že třeba armor, tank, platoon, kombinovaná se přibližuje k městu, naštěstí je to Blue 4. A jdu pro tu čopu. Když je v tom supply boxu je ABR-ko, nebo jsem to MXM. Jo, ta stíhačka, co tady lítá, tak ta není vaše. Já vím. Spíš mě zajímá, jestli je pro anti-air nebo anti-tank. Closer support, nebo combat air support. No, closer support, tak, sakra. Takže anti-tank. To po něm střílej, nebo to si dal trasírky? To po něm střílej. Kuhl. Tady jsou totiž ze dvou stran dvě tankové skupy. Jo, oni mají tady tygryse, tak toho bych asi měl smazat, co? Podle to, jak je daleko. Od nás. No, blíží se ze severu. Dva dokonce, tak já smažu. Jako můžeš nám tam po cestě nějakého spavnout, já dokážu házet flary. Tak jo, tak já tady to. Tak až se dostane tady... na letiště, tak já to přestanu nahrávat. Jo, vidím dva varsuky. No, někam jakoby k pobřeží ho dej. Tu, ten Tigris. Jo, to je možnost. Tak za jak dlouho se nás všimne a začne po nás pálit. Docela underpower, že ten Comanche nemá žádný protitankovky. Když nevezmu ty hydry. Nice blesk. Aspoň něco vidím chvílema.
Já vidím docela dobře. Já dám, no, já jsem si zadil nokťák, že jo? Kam to plácne, kde nějak? To bylo? Jdi do prdele! Máš to, ty vole! Mě skoro zabil. Přistaň, kurva, přistaň! Kámo, já se tu asi rozsvítám. Zdravě vybuchlý. No, aby se dostal k nějakým funkcím toho Zeuse. Tady ten žlutý bar nahoře označuje, kolik toho Zeus zrovna může spawnovat, jelikož máme zapnutý God mode pro Zeuse. Richard je za mnou. Tak, může spawnovat věcí neomezeně. A tady asi to. Cože připomíná, že by si nám mohl spawnout ten medický hemp dolů. Že jsme se jaksi poranili dolů. O. Match day, wow. Jo, to je pěkný. Můžeš nám tam prosím, dát prosím ten hemd? Ah, jim lehrde. Ok, tady takže support. Nechce spát. No, ale to prakticky může dělat ten, může dělat, to nedává. Ten. Hey lol, hele, jak tady ležím. Jo, na té věži je sniper. Ok, už jsem tady. Potkám potřeba Wikipedii. O. Tady je nalevo edit bar, který se dá takhle hezky složit a rozložit. Stejně jako tady ten. Můžete tady spawnovat jednotky normální, všechny možný. Prázdný, civilisty a tak dále. Skupiny, moduly a značky. Ty značky, tady taky jdou to, tady taky jdou různě nastavovat. Bobby, poprosil bych nějaký ajíčka, Bobby. Jo, to se tady nebyl. Terminál. Na té věži hnedka vedle vás je. Já jsem se díval, co tady kurva střílí. Kde? Tam jak je to rozbitý je okno, tak hnedka za ním. Já jsem si tam střílí Richard skrz toto. Tak nám sem portní respawn. Jo. To říkal portně. Gear si můžeš nabrat, moc se spavnul na tom druhém. No, já tě nemůžu ani to přesunout. Ten rebel. That works. Bobby, můžeme provést nějaký váleční zločiny? Teda, je špatně řečeno, můžeme střílet na... lidsky vypadající cíle, během kterých a během té střely nebude nikdo zraněn? Tak když tak někde jinde, jo? Já bych to tady ukončil, protože stejně se to... To ukončí. Tak. A ukončíme to velkým stylu. Si počkej, až budu Zeus já. A z toho bombu se pro dnešek končíme, u něho jsou dalšího videa, ahoj. To nebyla bomba, ale raketa. Nazdár. Ué. I believe I can fly. A počkej, já zkusím něco vytvořit, jako neukončit to, já chci jen... Yeah, I am a merciful god. Hej, Zeusi, chytej en lavko. Hey you, catch some thunder.
Ty moc vysoko nebyl tě, protože jsi zastavil o ten enlav. A tak tady se mi údajně mission generátor nefunguje, což je divný. Ta mrtvola tam nahoře.